na základě anonymu? Ten vůz venku patří slečně Králové. Mohu vědět, proč vás to zajímá? Se policie pustí do pátrání. Když víš, co bychom vyfasovali, kdyby na to přišli? Ty jsi hold Královna. Před tebou budou všichni věčně padat na zadek, že? Zatykač na Královnu. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.